Havkarov, Havkai, to Malika, Havpadre, Techiva, Dnešní zpravodajství se ponese pouze na jediné vlně, a to vlně pedagogické. V rámci Dne učitelů totiž město Otrokovice tradičně ocenilo nejlepší pedagogy a pracovníky volnočasových aktivit. Dnes máme sváteční den, protože jsme se setkali s pedagogy, kteří působí u nás na otrokovických školách, a řekl bych, že zase standardní průběh v tom, že ta srdečnost a prostě ten vztah k tomu krásnému povolání všichni odměnění prezentovali. Navíc pro mě je velice dobré zjištění, že vlastně ono se to opakuje každým rokem, že ten kantor, který je vyhodnocený, říká ano, jsem rád, že přebírám tuto cenu, ale je to díky tomu okolí, tím, že ti moji přátelé, kolegové, prostě nastavují opravdu vysokou laťku v té výchovně vzdělávací činnosti, a je to také o tom kolektivu. Takže říkám, jsem moc rád, že kantoři jsou spokojení v Otrokovicích, a jsem moc rád, že podávají takové opravdu nadstandardní výkony. A to nejenom na základních školách, ale také na školách, na základní umělecké škole. Prostě všichni ti a volnočasové aktivity, které nám dělá sluníčko, takže všichni odvádějí excelentní práci a měl jsem možnost jim dnes za to poděkovat. Město Otrokovice každoročně oceňuje také pedagogy a nově také i pracovníky ve volnočasových aktivitách. Letos jsme přistoupili k ocenění 7 osobností z řad pedagogického cechu, bych řekl, a všichni si svá ocenění zaslouží za svou mnohaletou práci s mládeží, a z medailonku, které tady byly vysílány a prezentovány, můžeme vidět, že někteří učí nebo věnují se své profesi a svému poslání více než 40 let. To je obdivuhodné a přiznám se, i trošku pro mě nostalgické, protože několik z těch lidí, kteří dneska byli oceněni, tak mě učilo samotného v základní škole, a bylo to takové pro mě symbolické předávat ocenění mým paním učitelkám, a o to více si vážím jejich činnosti, a nejenom jejich, ale činnosti všech kantorů a pedagogů na našich otrokovických školách. Paní Pařenicová, rozená Vlachinská, se v roce 1960 přistěhovala s rodiči do Otrokovic z nedalekých Kvasic a nastoupila zde do první třídy základní školy. O rok později se přihlásila do místní Zušky k výuce na housle. V roce 1968 jí paní učitelka Zora Dohnalová úspěšně připravila ke zkouškám na konzervatoř Pavla Josefa Vejvanovského v Kroměříži. Tak samozřejmě, já jsem vystudovala konzervatoř a jako každý hudebník jsem nejdříve chtěla jezdit po světě, hrát v orchestru. To tak bývá zvykem, ale život se mnou měl úplně jiné plány, protože už v 5. ročníku se mi narodila nejstarší dcera Lenka, a tudíž po ukončení konzervatoře jsem nastoupila hned v 75. roku tady na základní uměleckou školu, což znamená, že vlastně tady už budu brzy vyučovat 40. rok. Ze začátku jsem tomu ani nebyla nějak jako extra moc ráda, ale s ubíhajícím časem se mi to začínalo stále více a více líbit, možná i tím, že jsem měla úspěch, vlastně, že se mi dařilo z těch dětí něco vychovat. A velký zlom v tom nastal v okamžiku, kdy se mi narodila dcera Linda, a hned od malička jsme zjistili, že je hudebně velmi nadaná, pěkně zpívala a reagovala na hudbu. A společně s ní jsem absolvovala tolik různých kurzů, seminářů, soutěží, že mě to vlastně v té pedagogické práci mojí houslové posunulo o velký kus dál, a od toho okamžiku už mě to bavilo opravdu strašně moc, a dá se říct, že to je nejenom moje práce, ale můj koníček. Irena Pařenicová pořádala také nepřebernou řadu výchovných koncertů pro všechny otrokovické základní školy. Na Mánesce i na Trávníkách také vyučovala hudební výchovu.
Za léta praxe tak může směle srovnávat zájem dětí o hudební vzdělání. V základní umělecké škole je těžké právě to namotivovat žáka, aby opravdu cvičil a aby to přitom všem, protože ona je to docela dřina a chce to opravdu soustavnou domácí přípravu a není zejména u houslí, je to komplikované, že to není až tak atraktivní, protože třeba klavírista, ten když zahraje, tak hraje jako celý velký orchestr. Houslista, když hraje, tak hraje jednu, maximálně čtyři melodie, když dokáže hrát na všechny čtyři struny současně. Takže je to takové těžké najít nějakou motivaci, jak toho žáka přimět k tomu, aby ho to současně bavilo, ale současně, aby to nedělal nějakým povrchním způsobem, ale šel do hloubky. Mě osobně na tom úplně nejvíce baví ta práce s těma úplně malýma dětmi. Protože když vidím toho pětiletého třeba malého houslistu, jak se snaží na prázdných strunách doprovodit třeba Pec nám spadla, tak je to strašně nádherné, mně se to teda opravdu obrovsky líbí. A navíc si myslím, že tady u těch žáků právě 4 až 6 letých je velký potenciál v tom, co by ještě mohli dokázat a nevyužívají se. Většinou se nechají prostě, hlídá ho babička, hlídá ho strýček, tetička, prostě jenom ho hlídají a nic. Ale tyto děti už jsou velmi šikovné, chytré a je možné z nich opravdu vytáhnout spoustu toho, aby se naučili. A myslím si, že se to moc nedělá. A to mě celkem mrzí, ale já osobně se o to snažím a dělá mi to velkou radost, když se mi to podaří. Paní magistra Irena Pařenicová získává ocenění za svou dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově několika generací otrokovických dětí. Během své dlouholeté pracovní kariéry podporovala ve svých svěřencích cit pro vnímání uměleckých hodnot a tím přispívala i k pozitivnímu rozvoji celé jejich osobnosti. Mám z toho velkou radost, protože když se člověk celý život o něco snaží, tak samozřejmě, když to nese nějaké ovoce, tak to člověka potěší. Zdeňka Turková je všestranná učitelka, které se škola stala druhým domovem. Učí s nadšením, práci učitelky je plně oddána a nikdy nelitovala času ani námahy, které věnovala výchově a vzdělávání svých žáků. Za svého pedagogického působení učila a vychovala stovky žáků. Vždy v nich pěstovala a stále pěstuje smysl pro odpovědnost a čestnost. Už jako malá holka jsem si ráda hrávávala na školu, líbila se mi práce paní učitelek, no a takže od tady té mé záliby byl jenom krůček k tomu, abych se potom po gymnáziu přihlásila na pedagogickou fakultu a tak se mě stala paní učitelka prvního stupně. Začínala jsem v Pohořelici, kde jsem působila půl roku, pak jsem šla na mateřskou dovolenou, no a pak jsem nastoupila do Napajedel, no a třetí má štace je tady Máneska v Otrokovicích, kde jsem nastoupila v roce 1989. Tak jako začínající paní učitelka jsem nastoupila do druhé třídy, no a pak po mateřské jsem se vrátila, učila jsem prvňáčky a druháky, pak jsem šla zpátky do první třídy, prošla jsem si první až čtvrtý ročník tenkrát, no a tak jsem vlastně střídala tu první až čtvrtou třídu. Tady v Otrokovicích jsem nastoupila do třetí třídy, no a časem se ze mě stala zástupkyně ředitele. S novou funkcí se jí otevřely další možnosti jejího pedagogického snažení. Když bylo třeba, byla ochotna zastoupit kolegy i v ostatních aprobacích. Učila němčinu, češtinu, hudební výchovu i matematiku.
zvykala si na práci se žáky druhého stupně a na tyto hodiny se vždy poctivě připravovala. V současné době vyučuje ve třetích, čtvrtých a pátých třídách čtenářskou gramotnost. Nejraději se ovšem vrací mezi ty nejmenší. Krásná práce je v první třídě, kdy děti přijdou, prostě neznají psát, neznají číst, počítat, takže tam ty pokroky vidíte jako nejvíc. No a ta práce vlastně spočívá v tom, že s těmi dětmi neustále pracujete, vidíte ty jejich pokroky, vidíte i tu chuť u těch malých dětí. No a u těch velkých je to zase, když se vám podaří je přesvědčit, že se učit musí, že to učení k něčemu je, že jim prostě v budoucnosti nic jiného nezbývá, než se vlastně celý život učit, tak potom ta práce je taky jiná s nimi. Tak nejtěžší je prostě vcítit se do myšlení těch dětí, připravit pro ně takový program, aby byl pro ně zábavný, aby je bavil. No a myslím si, že ta práce s dětmi je náročná po všech stránkách. Zdenka Turková má ráda přímé a férové jednání. Mezi kolegy i mezi žáky je oblíbená pro svou kamarádskou a veselou povahu. Svůj volný čas věnuje různým aktivitám. Pravidelně chodí cvičit zumbu, ráda plave a také si přečte pěknou knížku, poslouchá různé hudební žánry, navštěvuje koncerty i filmová představení. Ráda se setkává s přáteli. Věnuje se rodině a svým dvěma vnoučátkům, čtyřletému Filipkovi a půlroční Aničce. V letošním roce slaví své životní jubileum. Učitel by měl být pro ty děcka partner, jo? Měl by je dokázat přesvědčit k tomu, že vzdělání budou potřebovat po celý život, no a měl by být takový jejich kamarád. Paní magistra Zdenka Turková získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově několika generací otrokovických dětí a za iniciativní zastupování vedení základní školy Mánesova. Během své dlouholeté pracovní kariéry dokázala beze zbytku naplnit obsahem myšlenku, že učitelství je nejen povoláním, ale hlavně posláním. Je to hezké, no, že si někdo všiml teda práce mé a celého mého kolektivu, protože to ocenění není jenom ocenění mé práce, ale za mnou stojí opravdu ti mravenečci, kteří prostě se na tom taky hodně podílí. Blanka Zapletalová věnuje svou pedagogickou péči převážně žákům prvních až třetích tříd. Vždy se snaží být pro ně druhou mámou a kromě základů čtení, psaní a matematiky jim dává lásku a pochopení. V letošním školním roce pracuje paní učitelka v první třídě, kde se současně s ostatními dětmi vzdělávají i dva integrovaní žáci. Spolu s asistentkou pedagoga pomáhá těmto dětem zvládnout náročný vstup do školního prostředí. Povolání jsem se dostala tak, že mě vlastně od mladých let bavila práce s dětmi. Už jako studentka jsem jezdívala na tehdejší pionýrské tábory a tam vlastně práce s dětmi určitě je. A tam mě to tak chytlo, že jsem se rozhodla, že se tomu budu věnovat a že se přihlásím teda na studiu na vysoké škole, na učitelství, na oboru učitelství prvního až čtvrtého stupně. Celá léta pečuje ve škole o estetické cítění žáků. Připravuje je k výtvarným a hudebním soutěžím mezi třídami. Rozvíjí u nich výtvarný i hudební cit. Je nadšenou sportovkyní a své žáky vede k lásce ke sportu a fyzickým aktivitám. Velký dík jí patří i za její práci se zdravotně postiženými dětmi. Když v roce 1999 nastoupil na školu první žák se zbytky zraku, paní učitelka se o něj s pomocí asistentky starala od první do třetí třídy. Aby se mohla plně věnovat vzdělávání zrakově postiženého, osvojila si práci s pichtovým strojem a psaní brailovým písmem. Stala se vlastně průkopnicí práce s takto postiženým žákem na základní škole TG Masaryka. Pomáhala mu při začlenění do běžného kolektivu dětí.
Učila ho speciálním dovednostem. Své znalosti a zkušenosti využila i později, kdy začal tuto školu navštěvovat stejně postižený žák. Paní učitelka je velmi zkušenou elementaristkou, která ve své práci využívá jednak klasické a ověřené metody práce, ale i metody progresivní, moderní a pro žáky velmi zábavné a podnětné. Sama přitom vzpomíná na své první krůčky v roli učitelky. Bylo to docela náročné, když je hozen člověk do vody, tak jsem se musela samozřejmě velice vyobracet, ale měla jsem kolem sebe zkušené kolegyně, které mě pomáhaly a tak jsem to nějak jako zvládla vcelku dobře, ale opravdu ty začátky nebyly úplně jednoduché. Začala jsem nejdřív učit ve frištáku, kde byly děti velice bezprostřední. Moc mě to s nimi bavilo, obchodívali jsme tam na různé výlety, vycházky, přes noc jsme jezdívali na takové pobyty přes sobotu a neděli a velice mě to naplňovalo. Potom jsem šla na mateřskou dovolenou a po mateřské dovolené jsem se dostala do Otrokovic a v Otrokovicích už jsem zůstala na této škole, kde teda jsou doposud. Blanka Zapletalová vede své žáky k pozitivním poměrům v kolektivu a prosazuje kamarádské vztahy mezi dětmi. Ve svých hodinách vytváří atmosféru klidu a pohody, ale zároveň je důsledná a spravedlivá. Baví mě jednak opravdu bezprostřednost dětí. Jejich úsměv, jak by se dalo říct, že paní učitelce zobou z ruky, všechno jim věřím a snažím se, aby teda všechno věřili i oni mně. A je to opravdu velice pěkná práce, kde vidím výsledek a je to práce určitě vděčná. Paní magistra Blanka Zapletalová získává ocenění za svou dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově otrokovických dětí, zejména za svou speciální práci věnovanou postiženým dětem integrovaným do systému základního vzdělávání. Určitě jsou velice dojatá, velice příjemně a mile překvapená. Atmosféra je tady bezvadná. Bylo to dneska takové trošku netypické, netradiční, bylo nás hodně, ale užila jsem si to. Líbí se mi tady a všem moc děkuju. Pěkné. Obrazně se dá říci, že paní učitelka Vobrová patří ke stálicím učitelského sboru základní školy Trávníky, které věnovala téměř celý svůj profesní život. Působí zde totiž už od roku 1978. U všech dětí pěstuje lásku k mateřskému českému jazyku. Paní učitelku najdete po vyučování obvykle mezi pyramidami knih, jazykových příruček, slovníků a studijních materiálů. Věnuje se totiž dětem i po skončení pravidelné školní výuky. Paní učitelka připravila už řadu úspěšných řečitelů, excelujících v okresních a krajských kolech soutěží. Čerstvým úspěchem je postup Honzy Klhůvka do krajského kola dějepisné olympiády. Dětem poskytuje nadstandardní péči, ať už jde o děti nadané, děti zdravotně znevýhodněné, integrované žáky nebo děti se slabším prospěchem. Svůj čas obětavě věnuje i přípravě deváťáků na přijímací zkoušky. K povolání učitelky jsem se dostala, tím, že jsem vystudovala vysokou školu, ale už bylo to mé přání už vlastně od malička. A možná je to jediné mé přání v životě, kromě svých dětí, které se mi splnilo ze vším všudy. Zahájila jsem první třídu na Salaši, což je vesnička nedaleko Zlína. Absolvovala jsem jednu třídku, kde nás pan učitel Tihelka, který shodou okolností učil i tady na naší škole, vlastně vyučoval 4 ročníky v jedné třídě, za což ho dneska obdivuju, což si vůbec nedovedu představit. Poté jsem chodila do školy do Malenovic od 5. až do 9. třídy. Dále jsem absolvovala gymnázium ve Zlíně a poté vysokou školu v Brně. Paní učitelka výborně zvládá i třídnictví. O svoji třídu se vždycky stará jako druhá máma. Žehlí všechny její průšvihy, poradí s problémy. Se svými deváťáky často navštěvuje prvňáčky, nad kterými mají ti velcí patronát v rámci školního projektu. Paní Vobrová se věnuje organizování zájezdů a exkurzí. Právě teď připravuje exkurzi do Polské Osvětimi. Ve škole vede spírky českého jazyka a dějepisu.
Dbá také na jazykovou čistotu a stylistickou správnost textů ve školních novinách. V současné době je na práci učitele asi nejhorší zaujat žáky a vysvětlím tím, že to, co se naučí tady ve škole, jim nikdo nevezme a že to, co vlastně tady se nenaučí, jim bude na středních školách chybět. Myslím, že dnešní generace žáků, já teď jsem v 9. třídě, mám vycházející žáky a mám takový pocit, že oni neustále čekají na to, že se někde na střední škole něco budou doučovat, co jim bude chybět tady ze základní školy. Paní učitelka je také duší již několika ročníků Nocí s Andersenem. Zábavnou formou tak vede během nocování ve škole své děti k lásce ke knížce. Jedinečnou ukázkou jejího organizačního talentu a schopností je tradiční akademie Trávnické školy, která hladce plyne pod jejím pevným režijním vedením. Kromě toho se často raduje například ze setkání s bývalými žáky. Na té práci učitele je radostné to, že po dlouholeté mé praxi své žáky, nebo se svými žáky se setkávám téměř všude. Někteří jsou herci, někteří jsou začínající spisovatelé. Mám možná to štěstí, že mezi mými kolegy jsou i mé bývalé žákyně, říkám žákyně, protože myslím, že žádný chlapec se učitelem nestal. Dokonce i na zdejší škole působí, i na vedlejší škole tady v Otrokovicích a je jich několik. Jedna moje bývalá žákyně mě dodnes nemůže odpustit, že jsem jí dala dvojku z českého jazyka. Paní magistra Oldřiška Vobrová získává ocenění za svou dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově žáků, zejména za své nevšední vzdělávací a organizační schopnosti. Jsem samozřejmě ráda, že jsem toto ocenění dostala a nemám co k tomu říct, jsem strašně šťastná. Markéta Vítková prožila dětství a většinu svého života v Otrokovicích. V současné době pracuje jako vedoucí pastelkové školky na Trávnikách. Její cesta k učitelství ale vůbec nebyla jednoduchá. Přišla jsem na pedagogickou školu z 9. třídy, kde jsem rozhodně nechtěla jít. A díky mým rodičům, kterým můžu dneska poděkovat, kteří mě nasměrovali tímto směrem, tak jsem si vystudovala pedagogickou školu a začala jsem v 18 letech učit v mateřské škole. Od 18 let učím v mateřských školách Otrokovice a více jak 33 let jsem učila na Jaburkové. A po těch 33 letech jsem se rozhodla při otvírání pastelkové školky, že změním kolektiv a dala jsem se na práci s mladými děvčaty a tady s novými malými dětmi, kde jsem spokojená, která se mi líbí. Markéta Vítková se celý svůj profesní život aktivně zúčastňovala nadstandardních projektů, jako je škola v přírodě, plavání, návštěvy sauny či solné jeskyně. Zajišťovala logopedickou péči, vedla hudebně taneční kroužek i například kroužek hry na zobcovou flétnu. Vedla také pedagogické praxe studentek středních pedagogických škol a Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Starala se o prezentaci školky prostřednictvím webových stránek a byla více než 20 let kronikářkou školky. Později se zapojila do přípravy programu Mateřská škola podporující zdraví. Někdy je to hodně únavné, ale tu práci musíte mít rád. Pokud to berete jako zaměstnání, tak bych řekla, že to nelze dělat. Musíte mít tu práci rád a potom to půjde. Krásné okamžiky jsou ty, které potkávám dneska už 40-leté mladé muže, kteří na mě volají, paní učitelko, dobrý den, jak se máte? A co mě na tom baví? Baví mě na tom
protože je to po každé jiné. Každý den je jiný, žádný se neopakuje, některý je moc náročný, některý je pohodový a neměnila bych to. Já jsem ty dlouhá léta učila na mateřské škole Jaburkové, která dřív patřila pod SVIT, a to byla podniková mateřská škola. A podnik se o nás staral strašně dobře. Nebylo to jenom SVIT, byly to ještě dalších 7 podniků. A ty se o nás starali velmi dobře, tak tam ta finanční stránka nebyla až tak hrozná, jako je dneska, když to město všechno financuje samo. Nejde tak všechno, jak to šlo dříve, ale snaží se to město, snaží se po každé prostě do těch školek, na ty školky se zaměřit, aby po každé dostali něco jiného. Je to nekonečný seriál, chtělo by to každý rok velkou injekci do těch mateřských škol. My třeba tady pořád bojujeme za tu školní zahradu. Právě pod vedením Markéty Vítkové věnoval celý kolektiv množství volného času před otevřením pastelkové školky, aby připravil pro děti prostředí, ve kterém se jim bude líbit. Není tajemstvím, že se ve školce před zahájením provozu svítilo dlouho do noci, aby bylo vše tak, jak má být. Také právě proto se malé ratolestí každý všední den těší na svou paní učitelku a ta na ně nedá dopustit. Děti se nezměnily vůbec, velmi, velmi se změnili rodiče. Děti jsou pořád stejné. Paní Markéta Vítková získává ocenění za svou dlouholetou pedagogickou činnost v oblasti předškolního vzdělávání dětí, za svoji příkladnou pracovní zodpovědnost a nadstandardní aktivity, které realizuje v mateřské škole Otrokovice. Toho ocenění si velmi vážím a chtěla bych poděkovat městu, že si všimlo, že celý život vlastně ráda pracuji pro otrokovské děti. Jsem vlastně rodačka Otrokovic, takže mám trochu k Otrokovicím nějaký vztah a jsem ráda, že můžu otrokovským dětem dávat svoji lásku, svoji péči. Martina Filáková pochází z Kašavy, kde také začínala na tamní základní škole. Po studiu na středním odborném učilišti obchodním v Brně, kde se vyučila cukrářkou, pracovala více než 20 let v tomto oboru v několika renomovaných společnostech. V současné době působí jako pečovatelka v otrokovickém senioru. Tak zajímavé činnosti jsem se dostala, takže vlastně mám taky svoje děti, které navštěvovaly kroužky. A vlastně tím, jak jsem je tam vodila a tak mě oslovili, zda bych nevedla kroužek vaření. Takže jsem si řekla, proč ne, protože mám děti ráda a momentálně teď už mám svoje děti odrostlé a velké, takže jsem to vzala prostě a já nevím, kolik, 6-7 let pracuju v Domě dětí mládeže Sluníčko Otrokovice v středisku Tlumačov. Začínala jsem kroužkem vařením a potom jsem vedla i kroužek dospělých, takže tam se taky přihlásilo hodně maminek, dokonce i jedna babička, takže to bylo takové rodinné, příjemné. Od roku 2013 studuje pedagogiku pro pedagogy volného času a letos také získala i certifikát pedagogického pracovníka pro volnočasové aktivity. Vedle vlastního kroužku v Tlumačově se výrazně zapojuje i do dalších aktivit Sluníčka. Ve Sluníčku pomáhám při různých akcích, při organizování karnevalů, různých dětských dnů a taky závody aerobiku, které jsou v podstatě Tlumačově vyhlášené. A to jsem začala taky pomáhat hlavně se sponsoringem, takže se snažím zajistit různé dárečky i finanční obnosy na tyto akce. Já jsem vyučená cukrářka a ta práce cukrařiny mě baví, ale nenaplňuje. Mě právě naplňuje ta práce těch dětí, protože úsměv a spokojenost dětí je to nejdůležitější, co vlastně člověka potěší. Takže to je to, co mě prostě baví a naplňuje. Je to náročné někdy psychicky, jako s těma dětma, ale mě to spíše nabíjí, než by mě to uspokojuje.
díky její skvělé práci s dětmi, žáky a studenty se v obci Tlumačov rozšířil zájem o volnočasové aktivity, což přispělo i ke zviditelnění sluníčka. Martina Filáková se podílí i na dalších akcích a rovněž se zabývá fundraisingem. Své dovednosti uplatňuje také na letních pobytových táborech jako vedoucí oddílu. Jejím hlavním koníčkem je ovšem práce s dětmi v kroužku vaření. Děti chodí do kroužků, chlubí se s tím, co uvařili, takže to slyším pořád, jakože i maminky chválí, že něco zkusili sami. A navíc je teď taková doba, kdy ty děti nebo maminky nemají moc času na ně, a takže když doma vaří, tak je nechcou k tomu pustit, protože spěchají většinou. Takže oni jsou rádi, že vložně v tom kroužku si všechno dělají sami. Já opravdu jenom dohlížím a oni jsou schopni prostě nakrájet cibuli a prostě ty základy a všeho si dělají sami. Ale jinak samozřejmě oni by chtěli nejradši hranolky. Ale tak to jsem řekla, že teda ne, že přece jenom máme žít zdravě. Takže jsme se snažili teďkom zkusit i sojové karbenátky, které jim teda velice chutnaly. I když jsme je dělali, tak na to se dívali s takovým nezaujetím a říkali, že to teda jest rozhodně nebudou. Ale musím říct, že teda to opravdu jedli, velice jim to chutnalo a hned to chtěli dělat i s rodiči. Takže to je zase něco takového pozitivního. Ale jinak oni by hrozně rádi pracovali s marcipánem a takové ty sladké věci, věnečky, indiánky, všechno zkusíme vždycky. Paní Martina Filáková získává ocenění za významný přínos v oblasti volnočasových aktivit dětí a mládeže, zejména za svou vytrvalou činnost externí pracovnice Domu dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice, při níž pomáhá svým přístupem a schopnostmi formovat pozitivní osobnostní rysy dětí a mládeže. Já jsem strašně dojatá a moc si toho všeho vážím a doufám, že jsem nezapomněla na nikoho, komu bych poděkovala za to, že mě takhle ocenili. A já prostě nemám ani slov a určitě jsem zapomněla vlastně na rodinu, protože moje první cesta z práce vede do Sluníčka, takže já jim tímto děkuju, že to tolerují a doufám, že to budu tolerovat i nadále, protože opravdu v tom chci dále pokračovat a moc vám děkuju všem. Alena Ježová je od roku 1994 členkou TJ Jiskra Otrokovice, odboru Sport pro všechny, a aktivně se podílí na celé jeho činnosti. V oddíle začínala jako cvičitelka skupiny rodičů a dětí a nyní působí i jako cvičitelka předškolních dětí a žactva na základní škole Trávníky a na Sokolovně. V roce 2000 absolvovala cvičitelský kurz všeobecné gymnastiky. O rok později získala od Národního institutu dětí a mládeže Ministerstva školství osvědčení o absolvování přípravy pracovníků s dětmi a mládeží v jejich volném čase. V roce 2002 získala osvědčení o absolvování kurzu Zdravotník zotavovacích akcí pro pedagogické pracovníky. A jaký je důvod toho, že se věnuje právě dětem? Asi tím, že jsem měla děti vždycky ráda a potom přišla kamarádka s tím, že jim někdo chybí na cvičení a tak nějak jsem se k tomu dostala. No. Ono to zase tak náročné není, protože ti předškoláci jsou bezprostřední a rodiče a děti si cvičí jako rodiče sami s dětmi, takže je to jenom o tom tady být, nachystat věci, hrát si s něma a tak. Alena Ježová dokáže děti nadchnout pro nácvik hromadných skladeb na všesokolské slety. Připravit je na první skutečné závody a spolupodílí se na všech dalších aktivitách, které jsou na Sokolovně každoročně pořádány jak pro děti, tak pro dospělé. Od roku 2001 pracuje jako hlavní vedoucí dětských táborů a sportovních soustředění odboru SPV TJ Jiskra Otrokovice. V roce 2001 převzala oddíl všestrannosti a pokračovala v jeho činnosti, včetně zapojení dětí ze sociálně slabých rodin. V roce 2000 se zúčastnila spolu s dětmi se skladbou Na vzduchu 13. všesokolského sletu v Praze. V letech 2005 až 2006 pracovala jako krajská vedoucí nácviku sletové skladby SPV Pod vodou, což vyvrcholilo vystoupením v roce 2005 na republikovém festivalu sportu ČASPV v Olomouci a následně na 14. všesokolském sletu v Praze v roce 2006. Nápady na další činnost se inspiruje z nejrůznějších zdrojů.
No tak to jezdíme na školení různé, teď poslední dobou jsme byli na velkých míčích a na kruhovém tréninku a jinak na internetu, co se kde najde a tohle ta praxe a děti si pak hrajou i sami, že jo. Alena Ježová se podílí i na organizačním a technickém zabezpečení akcí pro veřejnost, jako je například tradiční ples, karnevaly, ukončení školního roku, různá soustředění, mezinárodní přehlídka pohybových skladeb a další. Od roku 2005 až do současnosti je členkou výboru SPV TJ Jiskra Otrokovice ve funkci hospodáře a zpracování administrativy. V současné době vede třikrát týdně hodinu rodičů a dětí, jedenkrát týdně hodinu předškolních dětí a jedenkrát týdně hodinu pohybových her pro žactvo od 12 let. Zkušenosti a energii pro svou práci čerpá ze své dlouholeté praxe. Před těma 20 lety bylo všechno jednodušší, protože rodiče nebyli takový, já nevím, oni jsou prostě jiní, no, to je těžko. Musíte být hodní, musíte být milí, ale musíte být i přísní, protože o té přísnosti a vytrvalosti a tréninku to je. Přístup se velice mění těch dětí, ale v poslední době už je to zase lepší, už nesedí jenom u internetu a chcou se hýbat a chcou běhat, chcou sportovat a jsou soutěživí. A nejvíc na tom baví, když teď už po 20 rokách přijdou děti, co začínali u mě jako malinci a už dojdou se svýma dětma. Paní Alena Ježová získává ocenění za významný přínos v oblasti volnočasových aktivit dětí a mládeže, zejména za své trenérské a organizační schopnosti ve sportovní oblasti.